Včera se fotila po těch 30 dnech a viděla dole kila, viděla dole centimetry. No tak to je jasný, protože tak za měsíc můžeš dát tak 4 kila dolů, máš 4 centimetry dole minimálně. No a to, co holčina jedna, co vlastně, jako bych řekla, jí hodně propaguje na internetu, je, já, protože jsem to jako sledovala, tak pro mě jako zdává, nevím, jak je zdává jako celorepublikově, tak ta byla bachratá, nebo bachratá, prostě povolená hůř než ty, fakt jako vrtě. A po třech měsících nebo po půl roce? By se líbilo, kdyby ta úzka řekla bachrata víc než ty. A jak ona to hezky upravila, to jo, slovo povolená. Jo, mám, no, mám to povolený. Ne, ale no. Ta břicha. A já mám břicho zase, chápeš? Já bych jako ty. A po tom půl roce, dobře, nevypadala jak Agáta, ale byla jak fitness holka. Jak fitness holka a cvičí jenom podle týhle Jillian. To je fakt nejlepší. A všechny moje kamarádky začaly podle toho cvičit. A cvičili fakt každý den. Jo, neflákali to jako já, že tak jako dvakrát za týden. A byli úplně, měli vysportovanější ty postavy. Mnohem. A dělali jenom tohleto půl hodinu, si najdeš denně vždycky. Sice někdy jsem cvičila o půlnoci, ale... A bych spíš potřebovala to, no. A ona, a ona to má i jako celkově, má jaký DVDčko, kde má i stravu a všechno. A pak jsou blázni, pak jak ona, tato holka vyjela a jak jsem to studovala na internetu, tak pak bylo to, pak nějaká holka tam měla takhle jabko a říkala, já jim jenom jako to, co si utrhnu a musím to jíst s láskou, děkuju Bohu, a nemusím cvičit a pak tam byla úplně vyhladovila. No. A děkuji Bohu, jenom ty, já jim jen to, co si utrnu, tak jdeme dneska na maliny a půjdeme sbírat borůvky a jahody. Večeřík. A jenom to, co si utrnu, jen to sníme. Teď jíš asi brambory, řepu a obiloviny, podle mě, protože to si ty Češi jako dávali do těch sýpek a jedli to v zimě. Protože v zimě si nic nemohli utrhnout. A on chce dělat štrůdl. Jsem mu zakázala. Nebo abych ho neviděla, že Mirka hodně furt dělá doma tohle sladké. Já taky dělám štrůdl. Vždycky to dává, abych to neviděla. No, když to nevíš, tak na to chuť nemáš. Když si vzpomenu na tu Mirku, jak má vždycky, má miluje knedlo masozelo. Knedlo masozelo? Knedlo vepřozelo. Ne, my si říkáme maso. Knedlo masozelo. Knedlo masozelo. To je hustý. A takhle to má ty knedlíčky a v tom má ten sosek. Knedlo masozelo. A vyjede vždycky tím knedlíkem ten sos pořádně, že to má obalený. Tak pojďme cvičit, ne? Já jdu na záchod, jdu se převlíct. Já mám svýho trenéra. A vy jdeme dělat něco jiného. Ne. Aha. Tak Věro, my půjdeme cvičit. Půjdeme cvičit, no. My jdeme udělat masáž, víš? A abych se nastartovala a pak jdu plavat. Aha. Ty jdeš plavat? Ale plavání je spíš po cvičení. Hmm. Ale nechte bazén otevřený, já si pak taky dám. Ale to se zase musím odlíčit. Nemusíš, když se nenamočíš, tak ne. No tak, když budu plavat, tak mám hlavu pod vodou. Běhací pás nám se měli dát, to by mě bavilo. No tak já se jdu oblíknout na cvičení. Nejdřív jdu na záchod. Teď přijde v nějaký sukínce žabky. Vledu se taky. Já se budu se taky připravit na to cvičení s ní. Si zasvičím s ní, ať nelenoším. Co to děláš? Dvě helmy, propojené drátem. Ne, nečí to. Já tady nejsem na odtučňovací kůře. No bohužel už jo, no. Zrovna cvičí v lásťákách.
Kdybych mohla přestat kouřit. To by bylo fajn. A musíš mi dát nějaký kardio nejlepší, nějaký třeba boxování, vím, jestli na sebe fedbuje a... Co, Vlado? Ježišmarja, ty špeky, jsem měla cvičit s nima. Tak. Já hlad nemám, jsem nacpaná. Jako ona ta snídaně nějaký nebyla OK. Víš, dvě vejce, dvě plátky šunky, jeden plátek sejra nebylo. Spíš jedno vejce. Nebo spíš tři bílky. No bílky radši, no, ale jeden žloudek by tam měl být. Ale žloudek má strašně moc, zbytečně. To mě má 400, přes 400 kg má strašně moc a bílek nemá ani 100. Hele, ale ty, co posilou, jí jenom bílky prostě k snídani. Žloudek je úplně zbytečný.